Unikátní stádo muflonů z Broumovska zanikne kvůli útokům vlků. Celosvětově ceněná trofejní zvířata chovatelé už nedokážou rozmnožit tak, aby opakované ztráty způsobené vlky ustála. Farmáři můžou čerpat na zabezpečení stád dotace a za mrtvá zvířata kompenzace. Podle chovatelů to ale nic neřeší, protože vlk se posouvá pomalu, ale jistě více do vnitrozemí. Teďka z toho základu 50 kusů zbývá 7 samic a asi 10 beranů, což je tak zásoba pro ty vlky, tak na letošní rok asi. No. Vzhledem tomu, že to je během 3 let takhle zlikvidovaný. Ti už to mají spočítaný mufloni, tam už se nedá mluvit o žádném chovu, o ničem. My jsme určitě zaznamenali v posledních měsících, hlavně teďka během toho zimního období, i útoky už dál, řekněme o to epicentra, které je na Broumovsku, který se týká hlavně okolí Stárkova a Hronova. Vlastně minulý týden došlo k poslednímu útoku na muflony u Zbeční.